Svět spánku. Byli to konkurenti Jasán, ale i oni byli rodina. Nemohl jsem je zničit. Ta rodina, který se mi zželelo, nasypala štěnice do matrací nám. Taky máte z těch starých zlatých časů slzy jako po cibuli? Byli jsme oblečeni jak páchnoucí soby, ale přitom jsme byli páchnoucí rodina. Chybíte mi, šmejdi. Co? Tenhle sen jsem pohřbil tak hluboko, že ho nevyvolá ani to nejhorší sebepoškozování. Ta umělá vůně molitanu.